Investiční zlato a stříbro je dnes dostupné skutečně všem, kteří mají zájem zajistit si své úspory a majetek. E-plan spojuje výhody držení investičních kovů s výhodami pravidelného investování. Cena investičních slitků a mincí je závislá na vývoji ceny na burze a na měnovém kurzu. V obchodě IBIS in Gold se ceny mění jedenkrát denně. S e-plánem nemusíte hledat vhodný okamžik pro investování. Při pravidelném investování využijete efekt průměrování ceny. Nejvíce zlata nakupujete za nejlevnější ceny. Při vyšší ceně nakupujete méně, ale již realizujete výnos na dospořených slitcích a mincích. E-plán vám navíc umožňuje nakupovat slitky a mince vyšších gramáží, na kterých získáte nižší gramovou cenu. Sjednání návrhu smlouvy vám zabere jen pár minut. Díky jednoduché kalkulaci zjistíte, jak se investice může zhodnotit. Propočet na této stránce zohledňuje historický výnos na slitcích dle nastavené výše měsíční platby. Níže najdete videa, která vám objasní, proč zařadit investiční zlato do svého majetku, představí vám spoření e-plán a také společnost IBIS in Gold. Přes tlačítko Chci spořit přejdete na podrobnější modelaci návrhu smlouvy. E-plan Profi vám dává naprostou svobodu v nastavení vašeho spoření. Zadáte výši své pravidelné platby, dobu, po kterou chcete spořit a případně i mimořádný vklad. Nastavení smlouvy můžete upřesnit také podle celkové částky, kterou do investičních kovů plánujete vložit. Pokud máte jasnou představu, kolik slitků nebo mincí chcete nakoupit, pak zvolte modelaci podle počtu kusů. Smlouva e-plán je platná do okamžiku dospoření celkového počtu kusů, na které je uzavřena. Dále si vyberete druh kovu, tvar, motiv a hmotnost zboží, na které budete spořit. Upřesnit můžete typ smlouvy a frekvenci vašich plateb. Předpokládaná hodnota spoření nyní zohledňuje všechny vámi zadané údaje. Nejste si jistí významem jednotlivých políček? Využijte nápovědy pod ikonou otazníku. Pod ikonu s íčkem jsme umístili další informace a podrobnosti. Po dokončení modelace přejdete dále přes tlačítko Pokračovat. Pokud jste už u nás nakupovali, využijte možnost přihlášení. Pokud sjednáváte první smlouvu, budete pokračovat bez přihlášení a doplníte údaje, které potřebujeme pro zpracování návrhu smlouvy a dodávání zboží. V dalším kroku zvolíte nastavení expedice zboží a zadáte bankovní účet, ze kterého pošlete svoji první potvrzovací platbu na smlouvu e-plán. Touto platbou návrh smlouvy zakceptujete. Teď jí zbývá poslední krok, kterým je rekapitulace návrhu smlouvy e-plán. Vyplněné údaje si překontrolujte. Po prohlášení, že jste se seznámili se smluvní dokumentací, předsmluvními informacemi i obsahem smlouvy, svůj zájem potvrdíte tlačítkem Odeslat návrh smlouvy. Návrh smlouvy, předsmluvní informace a platební instrukce odchází na vaši e-mailovou adresu. Znovu si můžete vše v klidu prostudovat. Sjednání návrhu smlouvy máte dokončené. Zbývá zadat příkaz do banky. S vašimi dotazy vám rádi pomůžeme na naší zákaznické lince.